k narozeninám. Děkuju. Ano, narozeniny, ty máš dárek. Jsem myslela, že už jakoby nic nedostaneme. A my bože, jdu se to koukat. Co to je? Natačení. Dobře, dobře. Husté. Co to je? No, to jsem vyrobila. Vítáme vás tady u prvního dne. Zdravím taky. Právě teď jedeme autobusem a pojedeme asi 2,5 hodiny, ne? Takže, a jsem tady s Alim. Je to vlastně taková dovolená. A konečně mám úvod, většinou to zapomínám, což vlastně se z toho i teďko. Ale no, jsme tady v Praze, jedeme. Krásný. A mám tady dokonce i svoje koně, jo, sebou. Jo, jo. Má dokonce 2. Já mám taky 2, ale ty jsou dole. Doufám, že mi je nikdo neukradne. Ty ozývám znovu po Hřenově. Nebo kde? Nebo příští zastávka bude Kořenov. A vypadá to tady už dobře horsky, jako už jsou tady nějaký ty chaty a tyhle ty prostě ty. A jako, no, za jak dlouho tady, že budeme? Asi tak za 0,5 hodiny, ne? Za 0,5 hodiny, možná no. Už jsme tady na chalupě. A tady takhle udělám room tour, ale nefunguje tady elektřina, takže tady musím svítit tady čelovkou. No, není tady elektřina, takže tady není, že ani Wi-Fi. Ale ukážu vám tady s čelovkou, jo. Takže tady prostě takhle jdeme, jako. A tady jsou nějaké extrémně staré věci, protože ta chalupa je nějaká extrémně stará. Takže jsou tady fakt jako zajímavé věci. No tady, když vejdeme, tak jsou tady kamna. Tady je třetí postel. A tady má je nějaká skříň. Je chomout na koně nebo na králu, což je tam zajímavé. Takže jsou tady vodní na to chalupy, nebo se to je. Tady je židle. Tady to nevím, co je. Co to je? Vypadá nějak něco na nějaký drnutí. No nevím, ale prostě, že je tak nějaký rok. Už jdeme tady na takovou krátkou výšku, nebo kam jdeme? K pramenu. Jdeme jezdit, vlastně jsme přišli tady takhle a tady prostě je to aspoň celkem rovný a jakoby vypadá to mega dobře tady. Já nebudu být.
běhat. Ali přikládá do kamen. Právě jsem prošla bojovku, kde byla plná pavouků. Jo, byl tam stát takový pavouk? A ještě škola. Já to nedávám. Chceš to pavouk? Ne, já to fakt ne. Já to fakt nedávám. Ale se už převlíkla do vánočního. Nejdeš spát. Nejdeš. Mě nebaví. Ty jdeš spát? Jakože vážně? Cože? Ne. Co? Můžeš myslet jak? Navená. Dobře. Já vstám, můžeš to? Je to fialový? Ne, není, je to hnědý. Už je to, mám toho málo, protože se mi to jednou zrozvilo. Ono to stojí třeba 170, prostě strašně drahý. Za jednu, za jednu, prostě. To fakt strašně dám transition, tentokrát povedenou, takže se uvidíme ráno. Takže už je ráno. Nemám vlasy, protože mám tady v tom, protože jsme chtěli vidět, jak vypadá. Ale dám si zpátky. No, ale už je ráno. Ali konečně se probudila. Natočit tenhle ten totální slejvák. Cítím se jak v nějakém pralese. Protože koukejte, za prvý je mlha. Jakože tady prostě úplná totální mlha. Ještě k tomu úplně totálně prší, jak můžete vidět. Prostě totál. Že my se teď jdeme vyčistit zuby a tyhle věci a potom se vám asi nějak ozveme. A počkej, někdo jde? 3, 2, 1, teď. Halo? Takže
Takže právě teď jdeme nakoupit a jdeme se koupit i nějaký krásný ňamky. I asi půjdeme jako jenom odjezdit a prostě nebudeme jezdit zase nějak hodně, jako ono spíš jako už ani neprší, takže... Maria. Vidíte to? Extrémní, jako je extrémní vítr, což teda není úplně nejlepší. Je ta... Tamhle je Alia, natáčí taky do svého vlogu, takže na tajce určitě kouknete. Takže já se ozvu, až budeme někdy u toho obchodu, takže... Tady ve městě, už jsme tady došli. Už jsme tady na Drakovi. Ale si dala zmrzlinu. Tak po téhle cestě. Jak to se jde? Ne! Drž mě, Klauže! No a teď se zvědavá na tebe. Dělej. Tak pojď, jdem. No takže teď jsme tady na takový krátký výjíždce, úplně neplánovaný. A Ali tady má počítač mobil a musím se vrátit ke kalhotě. Ahoj, co lidi, tady ve sebe pozývám. Ježíš, má nějaký velký. Ale už spí a já musím být potichu. Asi bude už 12, ale tady se chodí spát brzo, takže... Tak no, takže jedem zase krásnou transition na druhý den. Takže lidi, teďkonc je to trochu, že musíme trochu spěchat. Půjdeme někam jako se projít prostě, jako na nějaký výlet. A bereme si sebou koně, já si teda beru ještě s sebou kameru, abych něco natočila vám, až budeme v lese, takže ahoj. Takže už jsme tady v lese a je tady mega výhled, tady jsem takhle Ali fotí. Ale to nejde, já nemůžu fotit, protože to musím mačat na tom lectu. A tady je krásný monťák, který ho teďkonc fotí. A fakt je to mega hezký. Takhle vám krásně natočím. Už tady byli první lidi a
cítím se teda vůbec nějak nekomfortně. Jsou tady takový důchodci. No, jsou tady nějaký důchodci. Tak tady jsou jenom turisti. No, turisti, no, takže to je jedno. Jsme tady takhle krásně v krásném lesíku, a je to tam mega hezký. A tady tam ten krásný výhled, ale si tady fotí na svý kameru. A přesně tady jdeme, tamhle je monťák. Je to mega hezký. Asi bych se trochu zacvála. Oh, na lidi. To byla asi ze stresu. Ale... tak jdeme, pojď. Přeběhneme. Lese, tamhle můžete slyšet v pozadí Alej. A tady jsem teďkonc na Montym, který se dám radši na krávko, protože je na Parilce. Mama se počila ode mě Apple. Chce skákat. Hustě. No, natáčím vám to konečně na šířku, protože jsem vůbec natáčela. A zkusíme, jak umí skákat. Tady, já jsem tě natočila. A já jdu taky. Pojď. Pojď. Tak znova. Ty vole, to byl stýpecej skok. Kam jdeš? Tady v lese, hledáme tady houby a skákáme tady a je to tady mega hezký. No, nenašli no, tak možná bychom mohli tady v takových těch dobrých. Krásné. No a teďkonc já, jdeme pojď. Tak jo. Super! Krásný! Ležeň! Ležeň! Takhle jsme přeskočili! Co děláš? Kam jdeš? No tak... Ne, ty... Brzdí! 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 Ty vole. Hladné. Klidu. Nechoď. Ty seš debil. Ty seš fakt debil. Pomoc. Kledu. Já jsem pokusila zabít. Já tady mám trochu problém s tím koněm. Mýho koně a nechala mi tohohle toho šíleného mladýho, který mě tady chce trochu zabít. Prosím tě, v klidu buď. Vám už. Já už ho nedávám. Nedávám.
nechal tohle, sami jste mohli vidět, co mi tady je teď udělal. A s ním se fakt musí pracovat, protože Alice se tady spokojeně je na Apple, která je úplně hodná, ale wow, to je hezký, jak tam. Jdi na tu cestu, to bude hezký. Hezké. Bože, má Apple. Konečně. No, takže ozývám se znova. Jsem tady na Apple, protože já ho už nechci, protože je jakoby ono se prostě nedá ovládat. Konečně začalo svítit sluníčko, což je super. Vidíš, takový ty dobrý, takový ty to, ale... Tak já to zkusím znova, já to pojedu znova. Ano, neponaučitelná. Já jsem fakt. Teďkonc říct, že já prostě jsem úplně debil a šla jsem na stejnou překážku, kde jsem se rozmázla. Tak jsem šla, jako jednou jsem se rozmázla, nic mi nebylo, což jsem byla šťastná. A po druhý jsem se rozmázla a něco jsem si dělala s kolenem, s tím druhým naštěstí. Ale jakoby, já jsem předtím si dala všechny nohy dopředu, ale teď jsem nechala tu jednu a vlastně se na ní spadla. A jako... Nevím, no, co to je. Ježiš, já jsem se úplně spadla. Mě to padlo, jakože na chvilku, jakože jak jsem spadla, jako to bylo tak například na Apple. No a se jako chvapka, já jsem to nezajímavý pad, co říkáte, vypadám jako kdybych brečela. Ale jako já nebrečím. Takže už jsme dorazili tam, kam jsme měli dorazit a potom byly to nějak 4 kilometry, takže tak, takže já se ozvu později. Takže Ale dostala krásnou sekanou housce, ukážu taky pořádný flak, sekaný, úplně malinký housce. Já tady mám koláč, máme společný čajíček. Takže lidi, tady dělá já nevím co, ale právě vám chci říct, že je hurikán a jakoby koukejte, my jsme v lese a se spadne na nás les, teda strom, a jakoby je tady extrémní hurikán. Vidíte ty větve, nevím jestli mě slyšíte, ale jsem blízko té kamery, abyste mě slyšeli, tamhle vidíte člověk, ale už utíká, ale já se za ní, ale koukejte na to. Wow, už jsme jako se blížíme domů, ale je to tak extrémní, pomoc, musím, zaleste, musíte zavít do krytu.
chalupě. Už jsme dorazili. Bohužel jsme vám nic natočili kvůli tomu. Nenatočili jsme vám nic, protože se nám vybily mobily, ale teď jsme už dali na powerbanky, ale mě tady prostě nervózně, protože jako ty vám ji ukážu. Takhle vypadá jako nahá, ale má kalhoty, nebojte. Co děláš? Fakt jako... Ne. Co to je? No, takže, nevím. Takže lidi, zase jsme tady, kde byla ta vichřice. Zase vlastně tady byl ten krásný výhled. A jsem tady s Moonem tentokrát. A jedeme na nějakými vodopády. Mumavský vodopády se, myslím, že se jmenuje. Vypadá fakt šíleně, protože to je strašně velká vítr. Ale teďkonc už jedeme. Dneska bych možná mohla skákat, ale nevím, jak na tom bude. Ale konečně nám svítí sluníčko, vlastně jediný den, kdy nám svítí sluníčko. A už je čtvrtek, už jsme tady 4 dny, což je celkem šílený, no. Ale teďka jdeme do Binu Ali, nebo asi ne, protože ona tam ještě natáčí do jejího vlogu. Ale on je tady krásnej. Asi se tady nafotím nějaký fotky, dokud svítí sluníčko. Ono by dneska mělo svítit furt sluníčko, ale tak jako, jako jsme tady na tom krásném místě. Tak, tamhle, nevím jestli uvidíte, ale tamhle jde takhle Ali. A teď konci jdeme doběhnout. Takže já se schráním potěže. Oddálím to a jdeme na to. Jsme skoro u Ali. Ale jde strašně rychle. Máme se trochu pauzy. Je mega hezký. Mega se mi líbí ty les. Tak jdeme i do Benhamu, ne? Právě Ali. Ne, on má takovýhle tempíčko vždycky. Teď jsme tady u občerstvení a koníky už trošku víc zadnáme. Je mega hezký. A je tady nějak strašně lidi. Včera tady tolik lidí nebylo a hlavně malých dětí. Takže to asi už jdeme končit. No už jsme tady, dáváme se zmrzlinu a on už je zadělaný. Tady krásný flek. Já mu to udělám potom jarem. Ale je tady mega dobrá bublina, ale je tam strašný děti, takže to ne. No, ale tady má duhovou. Jo, mám tady zmrzlenky. A už se zadělá, že jo? Ano, to už jsem říkal, no. A teď jdeme na ty mumlavský vodopády, jo, takže... No, takže budou krásné fotky, ještě vám něco tam natočím, pokud tam nebude extra lidí, až se bude. Už jsme tady u mumlavských vodopádů, které jsou totálně šílený. A jsou totálně velký, já nevím, jestli mě uslyšíte, ale tam jakoby je horolezkyně. To je šílený. Ale na té straně není tolik lidí. A my si půjdeme fotit hobby horse. Thank you.
znala a řekla, že kouká se na Moona a Moona řekla, je to hobby horse a já že ano, a když jdeme tak nahoru, stalo to strašně peněz, strašně pomoc. Já se vám konečně ozývám. Nám se vybil úplně mobil a včera vznikly jenom fotky. Já vypadám trochu šíleně, protože úplně foukalo. Dneska jsme byli na houbách, ušli jsme fakt hodně a potom jsme byli na takový louce. Jako ještě dneska jsme šli nabíjet ty mobily, protože prostě není tam žádná ta elektrika a powerbanky se vybily, protože někdo si furt nabíjel mobil, protože byl na TikToku. Hledajte, kdo to byl, samozřejmě, že Ali. Takže teď konce ho půjdeme teda uklízet, protože zítra už odjíždíme a vlastně zítra už prostě jako nebudeme jezdit, takže tohle
prostě poslední den. A no, ale nejradši bych šla ještě na nějakou vejdu, ale asi ne. Takže teď tady jdu lesem sama. To je trochu strašidelný, ale už jsem skoro u chalupy. A asi na tu vejdu nepůjdu. Možná půjdu brzo ráno. Nebo možná půjdu ještě večer, ale zase jako zase nechci úplně přetěžovat to moje koleno. A tamhle vidíte to. Už prostě to je extrémně západ slunce. Takže to vám chci právě že teď moc natočit. Jsem skoro blbá tam době. Jo, ještě jsme včera byli na letce. Zahubila jsem. A potkala nás. Nevím, jestli to tam dáme, protože potkali nás. Že já mám 6%, což mi moc dlouho nevydrželo. Ale už opouštíme tuhletu chaloupku. S Bohem, snad se mám ještě ozvu, ale mám pocit, že mi umře mobil. Už jsme v autobuse, nevím, jestli mě budete slyšet, ale my tady se mnou i Alim. Zdravíš? Jsem vám natáčela, že jsme opustili tu chalupu a už jdeme tím autobusem. Takže vlastně to už je jakoby konec. Myslím, že jste se video užili a uvidíme se u nějakého příštího videa.
Thank you.